Roman Vondrou z obrazové redakce ČTK zabudoval na letošním Czech Press Photo hned třikrát. Romane, srdečně blahopřejeme, Roman Vondrou. Kromě ocenění ve dvou různých kategoriích se stal i držitelem grantu Prahy za projekt, v němž sleduje život lidí v konfrontaci s architekturou pražských sídlišť. Romane, vzpomenete si na svou první fotografii? Já miloval železnici, takže jsem si fotil lokomotivy, vláčky a různé nostalgické jízdy parními mašinkami. První takový vstup, asi takový ty profesionálnější fotografie byly dosti v Pardubicích, protože já pocházím z Pardubic, takže jsem zhruba před 10-11 lety poprvé fotografoval na dostihovém závodišti, potom v roce 2001 svoji velkou pardubickou. Letos jsem si Pardubickou opět nenechal ujít, už protože od minulého ročníku zase válí pan Váňa, kterýho jsem teda obdivoval vždycky jako jockey jezdce. To je sport pro mě takový fotograficky number one. Fotografoval jste olympiádu v Pekingu a ve Vancouveru. Jaké to bylo? Olympiáda pro agenturního fotografa je prakticky o té práci především. Nemá čas tam na svůj nějaký soubor, nemá tam čas přemýšlet o nějakém konceptu fotografickém, kterému se může věnovat ve své volné tvorbě. Je to právě stěžejní v tom, že musíme odvíjet tu práci, kterou pro nás agentura požaduje. To znamená mít vítěze, mít české sportovce, mít na fotografiích emoce. To je základ, co musíme mít, a přesto se dá říct, že nejede vlak. Jelikož jsem na tom sportu začínal, na ty sportovní fotografii, tak jsem, dá se říct, že na tom sportu vyrostl, nicméně snažil jsem se pak nakouknout i taky do jiných žánrů fotografických, takže architektura ve spojení s lidmi. A právě za architektonický cyklus Fragmenty pražské metropole jste letos získal Grant Prahy, který obnáší roční tvůrčí stipendium. Jak ho využijete? Využít ho hodlám tak, že budu ve volném čase pracovat. Budu pokračovat v tom stejném stylu nebo velmi podobném. Samozřejmě témata ubývají, respektive ta místa, která jsou zajímavá, kde se dá ta fotografie vytvořit, protože opravdu to je spousty hodin chození po Praze. Pro spoustu asi běžných občanů ty sídliště, jako třeba Jižní město Černý most, vypadají šedivě na ten první pohled, ale já se tam snažím právě najít něco nevyloženě hezkého, ale co dokáže zaujmout, takový ten neotřelý kreativní pohled. Fotograf musí sledovat taky práce ostatních, musí chodit po výstavách, aby viděl současný trend té fotografie, a musí si nalézt nějak svůj vlastní rukopis, kterým se řídí, což je důležité v tom konečném výsledku i na těchto soutěžích, jako je Czech Press Photo, protože tam rozhodují ty ucelené koncepty. A není to jenom na Czech Press Photo, je to prostě současný trend fotografie, kdy se nejedná o jednotlivé nahodilé snímky, ale je tam třeba jasně ukázat tomu divákovi nějaký příběh. Co považujete za svůj největší profesní úspěch? Pro mě byl asi určitě splněný sen, že jsem mohl začít pracovat v České tiskové kanceláři, už proto, že agentura nabízí možnost opravdu kreativnějšího pohledu, výtvarnějšího na ty fotografie. Je to jiný styl práce, jak v normálních denících. Kdo vás zaujal natolik, že byste ho chtěl fotit? To já si myslím, že já právě takhle nejsem založený. Prostě ty osobnosti nikdy nebyly můj stěžejní motiv focení. Já prostě rád fotím obyčejný lidi, rád se zajdu fotit na festival hudební, miluju dokument, často jsem jezdil na Slovensku fotit náboženské poutě, tam jsem se cítil v ten moment, takže jsem dokázal splynout s těmi ostatními lidmi, a to je ten nejideálnější okamžik pro fotografování. Nebýt viděn, ale být tam a zaznamenávat ten děj.